Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u dalšího dílu Sturm Oilu. Tak, minule se nám zase tak moc nedařilo, ale máme všechny potřebné upgrady víceméně, ještě teda by se mi spíš hodilo tenhle ten na více trubek, což asi koupím, 25 tisíc. To jo, do toho půjdu. Ale nevyužil jsem ten plyn tak, jak bych mohl, tak snad se mi to teď bude dařit lépe, snad tedy. V hospodě na nás čeká loknutí ceny na 98, ale je to za 9 tisíc, to je hodně, a nebo na 76, za 3,6 je taky asi ještě docela dost. S tím, že my můžeme tu cenu boostovat, tak bych to asi nechal teď být. Anthony na nás nečeká, takže tip na pozemek bohužel nedostanem. To se nedá nic dělat, ale OK. My se jdeme podívat na akcie. 2%, jo. Kolik mám peněz? 32 tisíc. Dám za ně max. Já mám 15%, no. Mám zatím nejvíc, takže já dám za ně maximálně 10 tisíc. Co vy na to? A oni teď budou ale kupovat jak vzteklí. A no, dobře, koupila to za 11. Dobrý, no, zatím pohodička. Zatím pořád máme největší podíl a my si musíme nechat samozřejmě nejvíc peněz na konec, protože potom budeme muset koupit, musíme všechny připlatit, musíme mít na konci hry nejvíc ze všech ostatních peněz, aby jsme si mohli koupit ty poslední akcie samozřejmě. No každopádně, musíme podívat na ty pozemky. Jak jsme na tom? Tady byly diamanty, jo. Okidoki, co my jsme měli? Tohle jsme měli asi, že? 46, no, tam bych jako chtěl. Ale tady vedle ty 44, ale tady zase byla jenom 1,30, taky není úplně dobrý. Jakože tady by se mi líbilo, kolik já mám peněz? 32, jo. Já tě přeplatím. Jo. Dobré. To beru. A musím možná to vrhnout. My se na to můžeme směle vrhnout. Tak, někdo mi něco jde říct, najde mi někdo nic říct, OK. To znamená, že můžeme směle dát opět hledat. Počkej, tady je lepší cena. Jo, výborně, vlevo. To jsem rád. Kam já to dám? Tak nějak, aby se mi tam to silo vešlo, takže takhle. Jo, ty mi jdeš říct, že můžu dělat více trubek. 5 trubek na jeden rig, to je přesně to, co chci vědět. A vy tady, chlapci, máte, no vy si počkáte ještě chvíli. Tady máme hned, super, tady máme hned ložisko, aby mohlo by být docela velký. Já upgradenu koně zase opět, jak to půjde. Tak, a pak zvětším hned trubku. Zatím cena dobrá a ještě roste. Tak ho jdem, prodávejte. Tak, ať můžeme čerpat rychleji. Prodej to tam a už to klesá, ale ještě pořád za tuhle tu cenu jsem ochoten vám tu ropu dát, jo, ale tady to taky padá, krucíš, no, to vypadá úplně dobře, ale ještě prodávejte, potřebujeme nějaký základní kapitál, potřebujeme, nedá se nic dělat, 1000, 1200, jej, 1600, no, a tady to bude vyčerpaný, kolik já budu potřebovat peněz, aspoň 2000 bych potřeboval, no, spíš více jak 2000, OK, stop a Dáme to do sila. Dobrý, vlastně to tam. Nějaký prachy máme, takže já můžu napíchnout takhle. A zkusit napíchnout obě dvě ložiska. S tím, že tady dáme hned dva koně. Máme 900. Cena zatím nic moc. Ha, super, máme obě ložiska napíchnutý, takže to je paráda. Jo, máme obě dvě. Já je můžu klidně rozšířit, ať čerpáme rychleji, ať nestrácíme moc času. A ještě máme na silo a na koně. To je dobře. Protože teď budu potřebovat vozit asi dost rychle. Budeš to stíhat tam vozit? Nebudeš, co? OK, tak ještě jednoho koně. Stíháte to? Stíháte. A já vám tady musím přidat samozřejmě ještě jedno silo minimálně. A když ho dám sem, druhý tam už nedám, ale dám tam riga. OK. Počkej, silo. Jsem říkal, že tam dáme. A, už ho neupgradenu. Jo, super, ale roste nám cena. Já už tam nedám koně, honem, čerpej. Tohle je vyčerpaný.
Takže aspoň se o to nemusím starat. Hele, cena pěkná. Valte to sem. Potřebuji víc koní. A hlavně potřebuju zrychlit. Máme 7. Prodávej, prodávej, prodávej. Tak, 8. A rychlejší. Pojďte, pojďte, pojďte. Boste to. Dobrý. A já potřebuju další ložiska. Okamžitě. Okamžitě. Cena pěkná, pěkná, pěkná. Pojďte, pojďte. Víc koní. Víc koní. Víc koní. Tak, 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 tak. A všichni to voste. Ať to prodáme za tu pěknou cenu. Dobrý, tady hned máme ložiska. Paráda, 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 paráda. Tak mi ukáž, kde prosím. Kde jsi to našel, kamaráde? To bude níž, co? Ah, tady. Ale právě je pěkný. Tak jo, tak to navrtej. $35, já se nestěžuju. Už to padá, už to padá. Ale zatím pohodička, zatím vyděláváme. A ty tady máš co, kamaráde? Pečky. Tak, hned to rozšiř. $26. Hele, jak to půjde po $10, zastavuju prodej. Čerpejte. Jo, a ty tady máš taky. Skvělý. Tak tobě já tady dám nový rig. $12, $11, $10 a stop. Ukládejte. Máme 10 tisíc, takže pohodička. Můžeme si to dovolit ukládat. Ještě máme spoustu času. Ještě pořád není léto. Tak, tobě, počkej, já bych potřeboval, aby se mi tady vešlo silo. Tak. A teď tady dáme riga. Tak, 8000. Okej, okay, navrtávej. Tady cena možná roste, jo, vypadá to docela dobře. A, super, tady to máme nějaký ložisko. Napíchneš to? Napíchneš to. Skvělý. Skvělý, kamaráde. Tak, a co ty tady? A, rozšíříme. Napíchneš to? Nebo jsem to přejel? A přejel jsem to. Takže takhle. Nedá se nic dělat. Tak, rozšíříme. Tak, máme všechny. Tak ještě chvíličku počkáme, dáme hledat samozřejmě další ropu. A já jdu ukládat. Tady sice cena roste, ale pořád ještě... Já jsem už se mi další silo nevejde, takže tohle je maximální počet aktuálně, co tady budu moc mít. To zase nemám pěkně další rozmístěný. Zatím žádný plyn nikdo nevidím. Ale cena roste. Já chci více jak $10 každopádně. Ještě pořád můžu si dovolit čekat. Hele, najdi mi. Najdi mi další ložiska, prosím. $11, počkáme ještě chviličku. Máme dost koní. $12, ty to když tak rychle prodají. 15 koní, jo. Počkej, ještě mi dej. 18, 19, 20, tak máme aspoň. Co ty tady? Ještě stoupáš nebo už ne? 16 ještě stoupá. Ještě pořád můžeme chviličku. O, super, tady něco je. 17. Ok, to už asi nahoru nepoleze. No, poleze trošku, ale dobře. Už to tam prodej. A nic. Kde jsi to našel, kamaráde? Tak, cena zatím v pohodě, hlídám si to, nebojte. Ale super, až tady. OK. Ta už to klesá, co? Ale dobrý, ještě nejsme po $10. Bohužel tu nemám žádnou plynovou kapsu, no, nikde. Takže úplně nemusím asi tu ropu schraňovat zas tak moc. Zatím vyděláváme docela slušný peníze. A oba už tady ty ropy za stolik nebude. 11, 10 a dost. Už to ukládejte. Tak, čerpej. Ty ještě hledáš. A tady už nic není, jo. To nemyslíte vážně. Ještě mi to zkus něco najít, prosím. Ještě mi tady něco najdi. Tady teď dohledal, takže tady to nemá smysl ho dávat, no. Tak jsme na dolaru a chlapci nemají co vozit. Protože nemáme co čerpat. To není dobrý. To upřímně není moc dobrý. Tady ještě ropa je nějaká. Tady těžko říct, ještě nejsme úplně nahoře, takže nevím, jak je toto ložisko velký, ale mám obavu, že zase takový zázrak to nebude. Bych potřeboval najít nějaký ten plyn, tady mě zahálí rigy a já bych mohl boostnout cenu aspoň. A, tady je plyn, super, super. Takže to můžeme malinko zkusit boostnout, tak počkej, teď abychom to zase nepodělali, jo? Abych to já nepodělal. Takže tohle zastavíme. A tohle napíchnu a tohle napíchnu. Zastavíme to zatím.
OK, takže to by tam mělo potom jít bez problému poslat. A uvidím, jestli tu cenu dokážu nějakým způsobem využít. Tu nabůstovanou cenu, snad jo. Zatím čerpáme, zatím máme dost ropy, takže bychom ji mohli potom prodat za dobrou docela cenu. Není to moc velká kapsa teda, jo. To jako musím uznat, že tato ta kapsa není žádný zázrak. Ale bohužel větší tady zatím nevidím. Co tady? Tam nám roste cena, ale já stejně ještě čekám. Naštěstí máme času docela dost, ale nemám ty ropy tady úplně moc. Ale chlapci už nic nenašli, takže tohle to bude asi celý. Já teď tady utrácím dost za skeny, ale to se nedá nic dělat, potřebuju tady trošku prohledat. OK, tohle $24, takže já ještě počkám a pak to začnu boostovat a hned to tam pošlu všechny. Koupíme všech 25 koní. $30, 31. Nevím, nakolik to tady dokážu s tímhletím vytáhnout, uvidíme. Snad to prodám aspoň za $2. 32, 33. 33 je hranice. A jdem, prodávejte. $40, 50, 60. Plyn dochází, ale prodáváme za docela slušnou cenu. A už to klesá, ale zatím pohodička. Jo, tak to docela šlo. Nevyděláme zas až tak moc. No, víc, stejně už tady žádný další plyn nevidím nikde, takže to můžeme asi prodat všechno. $13, jo, už to tam odveste. 32 tisíc, no. Mohlo to být lepší, na druhou stranu tady evidentně není za tolik ropy. Takže si myslím, že jsme z toho pozemku dostali docela dost. Dobrý, dostanu zpátky hromadu peněz. Jsou tady, no, ložiska, ale neviděl jsem je. Tady byly, jedno, druhý a třetí. Ty se dali využít, bohužel jsem je neviděl, no. Zase bych musel utratit za skeny spoustu peněz, no, těžko říct. Tak jsme utratili 17 tisíc, ale máme 37 plus. 65 tisíc, to docela jde, pořád jsme na tom líp než všichni ostatní. Výborně. Tak, a co teď teda? Máme tady Antonio. Jo, máme tady Antonio, tak ten nám dá super tip na pozemek a nějakou lepší cenu na ropu. Za 2200 minimálně 71 příští rok v levý společnosti, jo. Nevím, jestli to úplně využiju, ale koupím to. A Antony, ano, dám ti diamant a ty mi najdeš správný pozemek. Výborně. Tak, potřebuješ nějaký upgrade? Větší trubky? Ano, nepotřebuju zatím. Víc koní asi úplně ne. Větší skener, no. Aha. Asi ne, zatím. Pošetříme si penízky. OK. A teď teda akcie. 1%? Tak za to ti dám maximálně 8000. Za 1%. Víc ne. Mám ho? Mám ho, 7500, no. Jo, no, dobrý. Já si myslím, že to byla docela dobrá koupě. Je to jenom 1%, ale OK. Tak a teď ještě pozemek. No a teď teda nám Antony ukáže. Ano. Tady říká, že je hodně ropy. To je fajn. Takže já si chci jít sem. A tady by mělo být nacucaný ropou. Doufám. Uvidíme. OK. Může být tato. Tak. Takže tady by mělo být spousta ropy, jo, všude. Prej by tu měla být spousta ropy. A, super, hned vlevo, to jsem rád. Já to dám takhle na akraj. A četříme místem. A tady máte hned dva, jo, dobrý, tak to počkáme. OK. Dobrý, tady je ložisko. Nevím, jak je velký teda. Trošku se tady vrátíme, tak. Ale budeme prodávat rychle, to je docela dobrý. Tady je slušná cena, tady vlastně jsme ulokli. Takže 71, to docela jde. To docela jde. Je to blízko, tak já to možná hned rozšířím, ať to čerpá rychleji. A tady to prostě prodáme, to celé ložisko za těch 71, pokud teda tady nebude lepší cena, ale myslím si, že to asi úplně nehrozí.
Že to tam všechno prodejte, chlapci. Budete to stíhat vozit, musíte, že jo, je to hned za rohem. A hned tak bude mít prachy, dávám dalšího riga. No, 69, tady teda jako nechcou prodávat, nechcou kupovat ropu, evidentně. Tak chlapci, vy tady hned dva vedle sebe máváte, jo. Tak to jsou zvědavé. To jsou velmi zvědav. A, tady je hned ložisko. Ale to podle mě na něj mává tenhle ten, takže já ho napíchnu druhou trubkou. Tak tu si zatím ještě nechám, natáhneme ji níž. Tak, máme peníze, koupíme dva koně. Tak, cena zatím stojí koukanou o dvou stranách. A ne, nechci dalšího koně. Chci to trošku zrychlit, abych je mohl upgradenout. Co vy na to? 70, 80, super, teď to roste. Tak, takže prodávejte rychleji, dokud máme pěknou cenu, jo? Super. A tady teda máme ještě další ložisko někde. Prachy jsou. Cena pěkná. Hele, tady. Už ho vidím. Není to plyn? A, je to plyn, pozor. Ten nenapichuj. Ten si když tak nech, tady koukám, že jsme prázdní. Nevím, jestli mi to sem potom dosáhne, že bychom tady napíchli ten plyn. To by nebylo špatný, když se tady nezablokují trubkama, no uvidíme. Zatím to necháme, jak to je. A, prodáváte všichni? Neprodáváte, prodávajte všichni. Já jsem nenastavil všechny, pozor. Pozor, všechny potřebuji, abyste prodávali. Potřebuji vydělat peníze, potřebuji nějaký základní kapitál. Ale jezděte rychleji, ať vás nemusím kupovat tolik. Potřebuji nějaký ten základní kapitálek. Ok, a potřebuji další ropu. Potřebuji najít další ložiska. Ale tady je lepší cena, prodávit doprava. Tam je to zbytečný teď aktuálně. Máš tady, super. Výborně, stejně nám tady zahálí jeden rig. Super, tady vypadá, že velký ložisko. Ok, to jsem rád. 5 koní je málo, musím koupit víc koní. 10 aspoň. Tak, rozšiř to. Ty jsi tady našel hned vpravo, no tak to je skvělý. A ty máš tady, dobře. Tak tebe si pošetříme. Ty. Mi ukáž, kde jsi to našel. Tak čerpáme, stíháme vozit. Cena není žádný zázrak, ale já nemám aktuálně žádný peníze v záloze, takže musíme prodávat. Diamant! Jo, super. Tak ho vem. A 1700 peněz, no to není úplně moc. No, máme ještě docela čas, hele. Já bych je mohl úplně zastavit. A začít to ukládat. Co vy na to? To by asi šlo. Máme druhý ložisko, druhý silo sem. A tady to potřebujeme napíchnout. Tisícovka, no, nic moc. Tisícovka není zatím žádný zázrak. Ideálně bychom tady našli plynovou kapsu, že by? Že by tady byla? Tady je velká plynová kapsa, jo, to bychom mohli využít. Ale pro ně potřebujeme vyčerpat tu ropu tady odsud, kde jsi našel. Dobrý, že tady po tou společnosti. To půjde. Šutrák, Tady máš tu ropu, jo. Dá se ten šutrák obejít? Dá se obejít. To obejdem. Nevím, jestli to je levnější, nebo jestli je levnější koupit vrták, ale... Obejdem to. Tak, a ty tady na mě máváš, jo? Ještě stále. Tak, ukládat máme kam? No, už moc taky ne. Takže já dám ještě silo sem, tam už se mi další nevejde, co potom? Ne, takže já ho dám prostě takhle sem. Nemám prachy, takže ukládejte do toho sila. A já budu muset začít na něco prodávat. Co vy tady? No, tady cena klesá. Tady taky nic moc. No, zatím ukládejte. Kolik mám koní? 10. Potřebuji něco prodat. Protože se mi koní za chvíli přeplní. Dobře. Nemůžu moc čekat. Ono vlastně se mi to tady stejně zastaví na těch 78, ale já potřebuji nějaký prachy. 500, 600, potřebuji víc. Potřebuji víc peněz. 1000, 1500... 1900, ok, zatím to zastav. Tak, a teď potřebujeme teda najít to ložisko, co máš tady, jo.
A, tady je docela pěkný. To by možná šlo. Počkej, jak jsme na tom tady s tím letím? To ještě není vyčerpaný vůbec. Dosáhneš tam? Dosáhne tam. Doufám, že nenapíchne někde plyn. Bych to musel zavřít. Tohle je trošku nebezpečný. Ale dosáhne tam, dobře, dobře, to jsem rád. Akorát teď se tady zablokuju cestu tou trubkou. Když bych potom cokoliv potřeboval. Toto tu kapsu nevyužiju, no to je moc daleko od společnosti. A tady je docela slušná cena a sila jsou plný. Hele, dobrý, počkej. Valte to do sil. Valte to do sil, ještě potřebuji další silo. Tak a ještě ideálně jedno. Vejde se mi sem, OK. Dobrý, takže máme aspoň co plnit. To jsem rád. Tak, jo, já nemám prachy, abych to mohl. Počkej, já potřebuji zvětšit tu trubku. Něco prodej. Něco prodej a stop. Tak, tady to bude za chvíli vyčerpaný a půjdeme teda napíchnout ten plyn. Já nemám prachy na zavření. Prodej to. Zavři to, neprodávej to. Tak, počkáme, až to tady vyčerpaj. To bude doufám za chvilku. Zatím ukládáme. Rozhodně neprodáváme. 10 koní, hele, já musím koupit, nemůžu, nemám prachy na koupit. Já nemám mít prachy ani na otevření, krucíš, já musím něco prodat. OK, prodejte, tady na dolar. Potřebuji nějaký kapitál, dobrý, stop. Dobře. Tak, čerpáme, ukládáme, tady to je vyčerpaný, dobře, výborně, takže aspoň to budu moc napíchnout. Skvělý. Zavřít. Napíchnout. Tak, a tady to budeme moc poslat. Já tam možná rozšířím trubky, aspoň to budeme posílat rychleji. A budu mít na otevření? 150 budu mít na otevření. Sila jsou plný, takže otvíráme. Počkej, prodej. Ne, prodej něco doleva. Tady je dobrá cena docela ještě. Tady mám ještě spoustu ropy. Stop. Co víc koní. 15, 16, 17, 18, 19, 20 koní. Teda plníme. Já potřebuji, aby ta cena tady trošku vylezla. Co vy na to? Ne, nic. Nic? Já to nechci pouštět plyn, když tam bude 40 jenom centů. To není úplně dobrý, protože mi to tu cenu sice boostne, ale z nízké částky, což je docela na prd. A já chci vydělat hodně peněz. Potřebuješ nějaký peníze, prodejte to. Potřebuješ nějaký prachy, abych mohl koupit víc koní. Stop. Tak, co tady, klesáš nebo stoupáš? Koupíme maximální počet koní. A necháme je plnit. No každopádně nevím, jestli tady ještě někde nějaký ložisko ropy je nebo není. Ještě nechám hledat. Hele, vyčerpáno. 48. Tady to trošku leze, ale já to už budu muset asi pustit. A začít prodávat, protože budu mít za chvíli plný koně a začnou mi přitíkat sila. OK. 64, 69, 70. Tak to... Já šel jsem z nízký ceny, no. Toho plynu tam nebylo zas tak tolik. To není úplně dobrý. Hele, ještě pořád tam nějaký plyn je. Problém bude v tom, že teď ta cena začne padat dolů. Hodně rychle. No, trošku jsme si pomohli. Nebylo to úplně moc, ale už jsme pod dolarem, takže já to zastavím. Ještě pořád máme nějaký čas, takže budu doufat, že tady to ještě vyroste nahoru, než tohleto vyčerpáme. Hele, já bych ideálně chtěl, kdybys mi tohleto čerpal rychleji, co ty na to? A možná i tady odsud. Tenhle ten plyn prostě vypustíme. No, chlapci už nic nenašli, takže zas takový... No, on je velký ložisko tady, no, a tady. Ale zas asi takový vývar tenhle pozemek moc nebyl, jak tak na to koukám. Anthony nám sice nabít pozemek, ale... Evidentně... Až tak suprový pozemek teda ne, no. Ale už nemá smysl je dávat hledat, protože... Už by ho našli, kdyby tady něco bylo. Už tady může být ten plyn, no, teoreticky. Můžem utratit... Něco za sken.
Tady je plyn, tak ten můžeme vypustit. To půjde. A trošku tím tady boostnou cenu. Co vy na to? Ať to ještě teda malinko zlepšíme, tu situaci, ten stav finanční. Ne, nedosáhl jsem, a to je malinká ta kapsička, to mě to moc nezboostne. Malilinko jenom no. $9, $12, hele prodávej, ať aspoň se mě uvolní koně, no, vyčerpali jsme evidentně všechno. Takže já můžu ještě tohleto vypustit. Tak, jsme pod dolarem, takže já ještě počkám chviličku. Jestli náhodou nedostanu nějakou lepší cenu, ale už jsme za chviličku u konce roku, no. No evidentně máme vyčerpaný všechno, 20 tisíc, nevím kolik je v těch silech. To uvidíme. Tak, já to malinko zrychlím, 82, hele, tady to začíná stoupat, tak bychom mohli to prodat ještě za dobrou cenu, co vy na to? Co vy na to, 90... 3, 4, 5, 7, ne, 6, sakra, 8, poslední měsíc, valte to tam, všechno prodejte, 98, 97, lepší cenu asi nedostaneme už. A je to všechno? 32, 31 tisíc, no, ok. A tady byl plyn, neviděl jsem ho, bohužel, stává se. A já teď utrácím hodně peněz. Ale máme 30, 34 tisíc skoro, tak to je pohodička. Stále jsme na tom lépe než všichni ostatní. A máme zpátky druhý diamant. To je dobrý. Takže můžeme zkusit opět Anthonyho, aby nám nabít lepší pozemek. A Barney mi tady akorát nabízí pojištění proti pokutám. No dobře. Takže příště si necháme dát další tip na pozemek. A... uvidíme, jak se bude dařit. Ještě nás tady čeká... Aspoň dva díly, než tohle to vytěžíme všechno. Kde bychom byli? Na 47, že? To nebylo úplně špatný, ale rozhodně existují i lepší čísla, no. Anthony se snažil, ale nenabídl mě a zas až tak superový pozemek, jak jsem doufal. Dobrý, nic, mějte se moc hezky, no a my se uvidíme zase příště. Zítra. Ahoj.